strávili bohatými diskuzemi. A to hlavní, co na tom bylo důležité, bylo, že té diskuze se účastnili pouze lidi, kteří tedy ty témata žijí. To znamená lidi, kteří žijí v bytové nouzi, kteří žijí v nevyhovujících podmínkách. A zkoušeli jsme přijít na to, jakými způsoby ty situace řešit a co navrhnout za opatření, kterými by se na tu situaci dalo reagovat. Takže potom po těch diskuzích všech si jednotlivé skupiny, které byly složeny z měst, ve kterých probíhají koordinační participační setkání, které organizuje Platforma pro sociální bydlení, tak si zvolili ze svého středu 3 zástupce, kteří vám teď ty výstupy prezentují. 4 zástupci, pardon. Nejdřív to byli 3 zástupci, ale potom jsme zjistili a jeden účastník poznamenal, že jsou to 3 muži a že nám chybí ženský pohled, tak jsme ještě zorganizovali ženskou skupinu, a takže máme tady 4 zástupce, kteří výstupy odprezentují. Já jenom pro shrnutí řeknu, na jaké otázky vlastně ty 3 výstupy budou reagovat, plus potom ten ženský. Jsou to otázky určené pro konferenci o bezdomovectví, která se bude konat na podzim a které tam byly vzneseny. Ta první otázka se týká osob a institucí nebo aktérů, které mají být do řešení bezdomovectví zapojeny. Druhá otázka se věnuje pomoci a podpoře, která by měla být poskytovaná lidem žijícím bez domova. A třetí otázka se týká prevence, to znamená, jak předcházet tomu, aby se člověk ocitl bez domova. A na závěr potom nám Pavel zprostředkuje specifika žen. Takže já poprosím Emila. Děkuji za slovo. Takže já jsem Emil, jsem z Prahy a naše skupina se zabývala vlastně tou první otázkou, jaké instituce by se měly podílet a co by vlastně měly udělat stát. Já jsem přemýšlel, čím začnu. A vlastně je tady na to navedl kolega kamarád Kejza. Jsou tyto jeho myšlenky, já si ji dovolím prezentovat. Chtěl bych být v tomto státě psem, protože v zimě, když budu pes, tak přijede chytová služba městské policie, naloží mě do auta a odveze mě do útulku. Já budu mít nějaký kotec, vodu a dejme tomu granule. Jako člověka si mě nikdo nemusí na té ulici všimnout a nechá mě tam zmrznout. Takže to je první věc, která by měla být. A to je vlastně na státních institucích ve spolupráci s městskou policií, státní a v podstatě i s magistrátama. Ty lidi, když to řeknu neslušně, tak na ulici sbírat a odvážet je někam, kde jim bude poskytnutá ta první základní pomoc. Od toho se potom odvíjí další věci. To už je úkol na charitách. Na těch charitách by už měli být kvalifikovaní sociální pracovníci, kteří tomu člověku jasně řeknou, na co má nárok, poradí mu, co pro to musí udělat. A zároveň to není jenom o té poradě, ale protože na ulici jsou lidi, kteří jsou zahořklí a proto ten stát je taky vlastně měl vyhledávat, protože ty lidi už nejsou kolikrát sami si schopni říct o tu pomoc. Oni nepůjdou. Takže ty sociální pracovníci nejenom, že jim pomůžou radou, ale budou s nimi chodit na ty sociální úřady, na úřady práce, kde jim budou pomáhat
vlastně vyjednávat ty dávky a další věci, na které mají nárok. Zároveň tyhle ty sociální pracovníci musí mít rozdílný přístupy, protože jinak se musí chovat k lidem, který vyjdou z vězení k Rómům a jinak třeba k dětem z dětských domovů. Tam musí být odlišný přístup. Potom je otázka, protože samozřejmě člověk, který bude 10, 15, 20 let na ulici, tak není hned připravený, že půjde do nějakého sociálního bydlení, do bytu. Měl by být nějaký mezistupeň, a to je zase úkol charit, kde by vlastně pomáhali tomu člověku získávat sociální návyky, nějakým azylovým ubytováním jako předstupeň a potom, až ten člověk bude připravený, tak jít do toho normálního bydlení. S tím, že tady taky musí být pomoc psychologa. To je úkol charit a úkol státu je hlavně v tom vytvářet podmínky, aby ty charity mohly pracovat. Ten stát musí udělat zákony pro tu jejich činnost, které v současné době jsou podle mě naprosto nedostačující. Takže to je asi tak na mě všechno. Díky moc. Takže to byla otázka aktérů, teda osob, institucí, kteří by měli být řešení bezdomovectví zapojení. A dalším tématem, další otázkou, kterou jsme zpracovávali, tak byla otázka pomoci a podpory lidem, kteří se ocitli bez domova, a k tomu poprosím Miloše. V Ostravě dělám zároveň teda i divadlo, který se zaobírá mimo. Na mikrofonu trošku víc. Prosím. Na mikrofonu trošku víc. Líp slyšet. Vybral jsem si téma, co se týká bezdomovství a lidí, kterým hrozí bezdomovství. A to moje téma spočívá v pomoci těmto lidem, jako kteří už jsou v té situaci, nebo kterým ta situace hrozí. A navrhl jsem takovou možnost navýšení maximální platu, což znamená, že lidi, kteří vlastně teď jsou ve ohrožení vlastně ztráty bydlení, tak je to z toho důvodu, že vlastně ty platy, které v současné době jsou, nejsou dostačující na pokrytí nákladů bydlení a ještě vlastně živobytí. Další věc je ta, že ty finance jsou zapotřebí i k tomu, aby lidi, kteří jsou v současné době na azylových domech, měli možnost si ušetřit na nějaký ten byt, jelikož jsou ty částky jsou dost vysoké na ty nájmy a ještě vlastně k tomu musí platit různé poplatky navíc. A z těch stávajících dávek prostě nemají šanci nic našetřit. Další věc je ta, že je zapotřebí pomoct lidem, kteří, ať je to jakýmkoliv způsobem, se dostali do dluhové situace a vlastně díky těm dluhům, i když budou pracovat nebo když pracují, tak jsou vlastně na tom stejně jako na těch sociálních dávkách. To znamená, že nedošáhnou platit teda bydlení a tím pádem mají problémy i se živobytím samou o sobě. Pak mám ještě další položku, která se týká informovanosti, což vlastně spočívá v tom, že v momentě, kdy člověku hrozí ztráta bydlení, tak o tom sice pár lidí ví, ale neví o tom lidi, kteří by mu mohli pomoci. Jo, je to v tom vlastně sdílení informací, který by mělo probíhat vlastně automaticky u těch ohrožených skupin. Bez nějakých rozdílů, jako rasových nebo něčeho prostě takového. A potom je tady ještě pomoc lidem, kteří třeba přijdou na úřad práce, potřebují vyplnit dotazník
nebo něco takového, ty úředníci s ním jednají v takovém tom směru, tady máte dotazník, vyplňte si to a potom přijďte. Jo, přitom mají 3 dny v týdnu na to, aby si toho člověka pozvali a probrali s ním vlastně veškerý ten dotazník a poradili mi, co a jak má a řekli mu vlastně, na co má nárok. Jo, což se vlastně v realitě neděje. To jsou vlastně takové ty 3 nejdůležitější věci, které bych chtěl, aby se změnily a doufám, že mi to teda nějakým způsobem pomůžete. Děkuju. Super, díky moc. To byla otázka pomoci a podpory lidem, kteří už bezdomová jsou. A prosím teď Gejzu, aby řekl výsledky té diskuze o tom, jak předcházet tomu problému. Takže já bych se na úvod představil, jmenuji se Gejza Bazika, jsem tady za brněnskou sekci. A k té prevenci bych chtěl říct asi tak tolik. Já nevím, jestli jste všichni zažili takový ten pocit toho, té bezmoci, když jste byli malí děti a někdy jste se ocitli na osamoceném místě a najednou jste měli pocit bezmoci. Jo? A vy jste strašně šťastný, že najednou po vás chytla ta ruka té maminky nebo to tatínka a v ten okamžik jste věděli, že prostě jste z toho věku. Ta obrovská problema. Tohle je potřeba, abyste si uvědomili, tady tu věc. Jo? A tak je to i s těma bezdomovcama. Já chci navázat na to, co říkal tady kolega Emil už, s těma psama. Ono je to sice možná k smíchu, ale má to svou podstatu. Má to podstatu v tom, že ten člověk, který leží na té zemi a umírá třeba mrazem, už žádnou naději nemá. Jo? A tím, že vlastně my mu podáme ruku, tak on vidí anděla, který prostě řekne ne, ještě ne kamaráde, nebo ještě ne kamarádko. A ta jiskřička znovu v tom člověku začne. A ten člověk má znovu chuť do života. A uvědomme si, že takových lidí je čím dál tím víc a narůstá to. Měli bychom se nad tím zamyslet, jako lidské bytosti. Ne jako orgány, ale jako lidské bytosti. Jeden člověk druhým. No. To za první. Tak to bylo taky po úvodu. Co se týká té prevence, tak já bych viděl tu prevenci hlavně v tom, že ty úředníci na jednotlivých úřadech, co se týká bydlení a tak dále, by měli s těmi lidmi jednat bez arogance. Umět vysvětlit těm lidem, že každý člověk nemá tu schopnost prostě přemýšlet nad tím, co a jak, nebo takhle, tak prostě musí mít tu trpělivost na těch úřadech. Podrobně vysvětlit a tak dále, co, jak dělat a tak dále, aby se došlo k nějakému životnímu závěru. To je jedna věc. Za druhý, prevenci by viděl v tom, pokud už teda stát vynakládá prostředky v tom smyslu, že dává na to bydlení, jo, na ubytovny, i na bydlení, co se týká trvalého pobytu, znamená byty, tak bych vám chtěl říct ze své vlastní zkušenosti. Bydlel jsem s rodinou, s 3 malými dětmi, v místnosti 3x4,5 metru na ubytovně. Sociální zařízení asi tak pro 20 lidí. Štěnice, neskutečné nelidské podmínky. Nikoho to nezajímá. Jo. Potom jsem teda ze své vlastní iniciativy, protože jsem nechtěl, aby moje děti žili v takových podmínkách, jsem si sehnal byt 1+1, kde byla plíseň, voda tam teče 2krát denně, teplá, večer a ráno. A tam vytváří takové podmínky, že tepelný, že prostě ráno topí 2 hodiny, večer 2 hodiny, takže vlastně každý si musí koupit přímo to. A tím on vydělává, protože na kilowattě má 11 za kilowattu, takže vydělává peníze další navíc. Prosím pěkně, platím za to 10 000, abyste měli v obraze. Plus další 3 000, který protopím. Jo. A když dostanu na tu ubytovnu, ta ubytovna mě stála 9 500 a 9 000 mě dával stát. Když jsem se přestěhoval do toho sektoru, prostě do toho bytu, kde jsem trval pobyt, tak mě ta stát poté stal tím, že už mi na to nedal těch 90%, a už mi dal jenom 5 000 a přitom tam platím 10 500. Takže další zbytek těch peněz na ten nájem jsem musel obětovat z peněz, co jsem měl na živobytí. Takže ve finále pro celou rodinu s 3 dětmi mě zbyly asi 4 000 na měsíc. To je tak v kostce. Nestěžuju si, konstatuju. No. Další věc. Myslím si, že prevence, vidím hlavně prevenci taky v tom, že hromada městských částí mají spoustu prázdných státních bytů, nebo řeknu těch obecních bytů, jo. A kde je nějaká kontrola tady na ty lidi, kteří rozhodují, komu to přidělají a za jakých podmínek. Takže zprůhlednit tady to přidělování těch bytů a dost razantně způsob neziskovou organizaci třeba, dejme tomu. Tak to je další věc. Potom hromadu bezdomovců přibývá z řad těch rodičů, kteří přicházejí vlastně o svý děti, díky tomu, že se o ně nemůžu postarat, díky tomu, že je nastavený takhle ten systém, jak jsem tvrdil já třeba o sobě, co jsem prožil, prostě, že platím 10 000 plus další 3 000 ještě za to, že vydělává na ty proudu. A když už to nezaplatíte, on vás vypne, takže žijete zase v nelidských podmínkách znova. Jo. No a když už to nikdo neutáhne, jo,
No tak přijde sociálka, řekne, vaše děti nemají co jíst, tak máme zebereme. Ti lidi skončili na ulici, už nemají chuť životu a jsou bezdomovci. A máme tak další problém. Za první 2 lidi na ulici, za druhý 3 malí děti bez rodičů, psychická újma. Je to řešení? Ptám se já. A v neposlední řadě, moment, v neposlední řadě, teda až jsem si tady poznačil, to se mluvám, nevěření. Takže ty dávky vyplácet na to bydlení prostě se tomu pronajímateli si myslím, že bylo dobrý přímo na účet z toho důvodu, protože jsou lidi, kteří dokážou ty peníze utratit za cokoliv jiného, jenom ne za tu střechu nad hlavou. Takže takhle by byla nějaká jistota v tom, že prostě ta rodina, hlavně ty rodiny s těma dětma, teda nevím za ně hlavně za ty rodiny, která má zkušenost, měla tu střechu nad hlavou jistou. Apeluju na vás, který můžete tady s tím problémem pohnout. Když to bude 10% plusu, tak vám všichni budeme tleskat. Děkuji vám za pozornost. Moc díky. A teď poprosím ještě Pavlu, jestli by mohla nám říct něco o tom, jak je bezdomovectví a bydlení specifický pro ženy. Dobrý den, tak já jsem Pavla a v krátkosti vám to přečtu. Jak to vše vypadá z pohledu ženy. Ženy se cítí jako křehké a zranitelné bytosti. Životní krizové situace jsou pro nás hodně těžší než pro muže. Jsme pro společnost lidí snadná kořist. Nedovedeme se tolik bránit fyzicky jako muži. Co se týká prostituce, tak větší procento jsou ženy, kdy kolikrát nemají jiné východisko. Diskriminace žen v práci, v platových podmínek, muži vydělávají více a my se ptáme proč. Měla by být větší důstojnost pro ženy ve společnosti, rodíme na svět děti národa a máme mateřské cítění. To je vše. Moc děkuji. Já si myslím, že ten potlesk patřil nejenom teď těm prezentujícím, ale všem, kteří se na těch výstupech podíleli, takže všem, kteří se zúčastnili toho dvoudenního setkání a sedí tady v publiku. Takže poprosím ještě o potlesk i pro ně. Možná máme ještě 5 minut, kdyby byly nějaké dotazy nebo komentáře z publika. Stihli jsme to něco dřív. Za 5 minut bude tisková konference, kde bude možnost položit další dotazy, ale jestli jsou nějaký teď. Kdo jsou důležité osoby a lidé, kteří by mohli s tím něco dělat? Na Emila. Ano. Já jsem to říkal, jednak to jsou státní orgány nebo stát, který má vytvářet podmínky pro práci charitám, takže charity, a samozřejmě ve spolupráci s magistrátama, s městskými částama a s policií. Zhrnutí krátký toho bodu, který... Na kterém byla totální shoda, něco, protože ta skupina, jak není úplně stejná, všichni jsou z jiného města, že jste všichni z jiného města, tak jestli v něčem, v nějakém názoru, v nějakém návrhu panovala na shoda, něco, co byste řekli, jako, že v tomto se shodneme všichni. Prezentující, já jenom řeknu ještě věc, kterou jsem zapomněl. Tam u vchodu jsou 2 flipcharty a na tom jednom je napsaný, na čem se shodneme. A tam jsou věci, na kterých to vypadalo, že se shodují všichni, tak tam se to dá přečíst, ale je to tam hodně tak heslovitě a v bodech, takže poprosím možná tady přítomní, jestli byste řekli nějakou věc, která si myslíte, že na ní panovala shoda. Tak já si myslím, že jsme se celku shodli na všech těch bodech, těch důležitých bodech hlavně.
nějaký ty odchylky takový, že to byly také jednotlivců, nějaký ty drobnosti se tam třeba objevily, ale pak jsme to konzultovali společně a došli jsme k tomu, že vlastně ty věci jsou nám společný všem, jako, o který nám jde. Takže já bych neviděl nějakou velkou neschodu nebo takhle. Spíš možná jsem taky tu otázku chápal, tak na čem byla největší shoda, nebo co bylo něco, jako, co zaznívalo hodně? Tak jako nejvíc a takový to emotivní bylo to, že prostě už konečně by se mělo s tím něco dělat a měli by nás vyslyšet ty lidi, kteří opravdu mají možnost a prostě šanci s tím něco udělat. Jo. Takže to opravdu není jenom takový, že jako o nic nejde a hodíme to za hlavu a zase někdo vykřikuje, jo, to je zase nějaký stěžovatel, ale opravdu je to potřeba. Jo. Je to potřeba pro ty lidi udělat. Tak se snažme, jsme lidské bytosti, chovejme se k sobě slušně. Jo. Chovejme se tak, jako kdybychom, prostě já říkám, nečím jinému to, co nechceš, aby se stalo tobě, jo, prostě takhle. Takže chovejme se prostě k ostatním tak, jak jsme se chovali k sobě, nebo chtěli jsme se chovat k sobě. Možná ještě někdo z ostatních, jestli se k té otázce Honzi vyjádřit. Já osobně jako za skupinu z Ostravy vidím tak, že nejpodstatnější vlastně pomoc je s tím zvýšením těch platů a vlastně dát prostředky lidem, kteří je potřebují, aby si mohli zařídit vlastně to bydlení a vlastně ty věci kolem toho, protože to je vlastně řešení toho, aby ty lidi nebyli venku a nebyli bezdomovci. Já si můžu ještě podotknout za sebe, tady v té skupince, když jsme tady připravovali ty prezentace, tak mi přišla jedna věc, která zaznívala vícekrát, a to, aby ta pomoc byla okamžitá, že když se člověk ocitne na ulici nebo v krizi, tak aby okamžitě mu byla nějaká pomoc poskytnutá, aby na ní nemusel čekat, aby si pro ní ani nemusel nikam chodit, protože to často ani nemůže, aby spíš za ním někdo přišel, než aby někam musel. Jo. Jestli můžu, to je pravda. A já to, co jsem tady říkal, odvést někam jakoby útulek, tak já bych to přirovnal k lékaři, který dostane do rukou člověka, který umírá, poskytne mu tu první základní pomoc, odvrácení smrti a pak následují další úkony, ať už rehabilitace a podobný. Takže já bych vlastně to, co jsem říkal tady na úvod, chci být psem a ty útulky, tak bych přirovnal tomu lékařskému postupu. Ještě poslední dotaz. Já mám jednak rád, když se takhle podíváte, to je hrozně hezký pohled. Vidíte se, jak pod tím státním znakem České republiky zaznívají takový moudrý a milý slova. To je docela hezký, to se tady tak často nestává v této místnosti, něco o tom vím. A chtěl jsem se vás zeptat vás čtyřech, jestli na to bude čas, jestli byste řekli, co vám za ty 2 dny, jako kdyby nejvíc, co vás nejvíc překvapilo, nebo co vám ty 2 dny přinesly jako nejnovějšího v tom poznání té situace. Že na těch 2 dnech se mi líbí, že vidím jako snahu ze strany vlády a vlastně lidí, kteří se zajímají o bezdomovství, že mají prostě snahu nás pochopit a snaží se něco pro to taky udělat. Ještě chcete někdo? Mě jako hodně překvapilo za první detail, to bych poděkovat účastníkům, když z řady třeba v těch vyšších místech jako vláda, ombudsman a tak dále, že se dostavili na to jednání, že mají opravdu asi zájem na to řešit tu věc. Ale co mě jako hodně překvapilo, spíš z řad nás, co jsme jako na tím pracovali, ty naše 3 skupiny Ostrava, Praha, Brno. A máme ty zkušenosti, že ze začátku to vypadalo jako, že tak jako nikdo nemá k tomu nic moc co říct nebo takhle, ale během té doby se to vlastně rozproudilo, ta řeka hodně. A najednou jsme zjistili, že opravdu těm lidem jde všem jenom o jedno prostě, slušně žít, jo. Slušně žít, nic jiného, jo. Soucit, jo. Ten lidský soucit, furt to stejný dokola. My jsme přišli na to, že opravdu všem nám záleží na tom, aby ty lidi, co mají možnost s těma našima životama něco udělat, tak aby hlavně měli ten soucit v sobě. Mějte soucit s námi. Nic víc nechceme. Jo. Tak to mě překvapilo, že ty lidi opravdu všichni, ty naše skupiny, že na to nedošli, jo. Že jsme prostě opravdu ten soucit třeba. Pak můžeme pracovat dál společně. Já bych chtěl jenom poděkovat organizátorům a
v podstatě i vládě a úředníkům z vlády, kteří nám toto umožnili, pozvali nás do těchto nádherných prostor. A za sebe jsem rád, že se konečně začíná něco jít. Děkuji. Tak jo, já poděkuju ještě jednou za dotazy, díky a připravíme tady místnost asi pro tiskovou konferenci.